Baby z Babinca, opravdu všechny baby, co jsou teď tady, se můžou přidat, dokonce i dětkové. Není to jenom pro baby, takže baby, dětkové, přidejte se. A můžou i úplně ty malí třeba baby, jako děti. Pojďte se přidat, ať si zatancujete. Babí tanec. Tak poprosíme hudbu a pojďme ještě na úvod zatleskat, aby se baby z Babince trošku rozjeli. Ano, tamhle pán jde pozorovat, ale přidejte se, pane. Tak. A myslím, že můžeme začít. Pusťme hudbu, začněme a pojďte se přidat. Pojďme všichni tleskat a přidejme se k babám. Thank you.
Viděli jste, já jsem to nevydržel, taky jsem se zúčastnil, taky jste si všimli, že jsem trošku zadýchán. Mě to připomnělo úplně moje taneční úspěchy, kdysi, už je to dávno, ale proč to nepřipomenout, toto 3 roky, to jsem se stal, ne 6 let, to jsem se stal nejlepším 3. tanečníkem v republice. Takže to mi trošku připomnělo, to jsou ty Stardance, kde jsem takhle vyčerpaný držel rytmus a počítal jsem si 1, 2, 3, 4, aby nejpadl z rytmu. A dokonce v tom tanci Jeruzalém, jak jsem teďka všiml, tohle, to jak tam dámy dělali nohou, tak tomu se říkalo Pavlásková nožička. To byl tehdy můj vynález té taneční soutěží, tady to jsem všiml, že byli v tomhle tanci.